To je možný. Já ti jsem tu placku, ty vole. Dobře, Robe, dobře, ale jste to udělali. Třeba tam jsou nějaký parády v té place, koláčka. Nahrávka pěkná, no, škoda, že měl splník, no. On tam měl to obránce. Pojďte znova potaj! Ty vole, to nechám všechny v Lombej. Pojď si, Tyka jsem pěkně prošel, ty vole. Ty král, tam jí dostal, ty. Tyhle, ten je odkouřený teďka do konce poločasu, ten hráč, vole. Víš to, pojď. Jsi ho zdal. Víš to, pojď To masklo. Pítý. Dobrý. Ty vole, to nevím, čemu se Mára diví, ty vole. Naskočil na záhnu. Ty vole, to tím prošli, ty vole. Ty vole, co to dělal ten křišťál tam, ty vole. Ty vole, oni tam ještě projdou.